Takže ahoj lidi, jsem tady zase já a konečně přijel můj bratranec z Příbrami a tohle video je jenom takový uvítání, že tady mám mýho bratrance. Čau. No a už jsme jedno video spolu natočili a nejspíš jsem vám chtěl jenom říct tuhle zprávu a je to všechno ode mě. Vím, že to je docela dost krátký, je to moje první nejkratší video, takže napište do komentářů, like, dislike, odběr. A to je podle mě všechno, jenom kvůli tomu, že jsem vám chtěl říct, že přijel můj bratranec. Takže my se s váma rozloučíme, lidi. Takže čau. Čau. Uvidíme se u dalšího videa, buď s Danem, s Tomem, nebo s Alešem. Takže čau.